Čau. Zdravím tě u dalšího fanvlogu. Dneska je úterý. Konečně jsme vyjeli do Žid. My už jsme teda vyjeli včera. Ale to jsem se učil jezdit pod vězačkou. Takže jsem nic netočil. Tak jsem si to trošku vyzkouším a pak něco natočíme. A dneska nešel ten správný čas. Máme tady 6R-ko. Za mnou je návěs Crampe Big Body 650. Je to ten, co jsem s ním navážel to hnojivo s 8530. Tak vzadu je normální čelo teď daný a jsem s ním na odvozu. Bo do vysílačky. Máme vysílačky, takže spolu mluvíme takhle. Jinak zatačka je teda John Deere. Přede mnou je ještě druhý odvozce Fendt 936 Vario s Crampem Big Body 900. A jako třetí, co jezdí, tak je ten Fendt 933 s tou stříbrnou maskou. A ten má Crampem Big Body 800. Čiže jezdíme soubravy 3. Stíháme v pohodě, jsme v Pavlově. Přidáme, dojedeme je. Radši. Nevím, co to bylo tady to odklivnutí. Já chci vám moc poděkovat za to, že sledujete ty fanvlogy. Jsem za to rád. Jsem rád, že to má nějakou zpětnou vazbu a že vám se to líbí. Jak, že to narostlo docela pěkně na to, jaký bylo sucho a jakou dobu bylo sucho. Tak to ujde. Řezačka jezdí nějakých 6 km hodině. Tak, aby to akorát pobírala. A co víc, no. Jak řezačka je teda John Deere 7280i ProDrive. Nevím, jestli jsem to říkal, asi ne. Skoro stejnou řezačku jste mohli vidět teďko ve videu z LAN. To bylo to video z dronu, z těch senáží. Takže tam to byla tuším 7480, ještě byla trošku silnější. Já tak ještě vám to vyjde na jednu otočku. Se jim tam nebudeme blíct. Otočíme se doprava. No, tady můžeme si ukázat, mám tady nastavený tempomat na 6 km hodině. Ten mám tady nastavený na tom druhém tempomatu. No, sklápení návěsu mám daný tady na druhém a třetím okruhu. Na dvojice je zvedání korby a na trojice mám daný to zadní čelo, zvedání čela. Plus ještě tady vepředu, na jedničce, tak tam mám daný vyklápění tady toho čela vepředu. Takhle, jo, abych mohl, když se prořezává, dělá se, nebo se dělají souvratě, jedu za řezačkou, tak aby to mohl líp házet dovnitř. To mám já a tamhle kolega na té 900, ta 800 to nemá, ta ho má pevný to čelo, přední takhle. Nebo to víko prostě. Aspoň vidíte tak někoho jiného pod řezačkou. To je ta 936. Jak tady to pole. Tady to pole jsme začali včera. Nejdřív jsme obsekali pětkrát dokola. Pak se začaly jezdit normálně líchy. A na té řezačce tam je teda adaptér Capello Spartan 520. Takže je to 5 metrů, nějaký drobný k tomu. S čím člověk moc nemůže počítat, takže těch rovných 5 metrů tam je. Takže to jako, sice to utíká, ale prostě není to jako, když tady jezdí kombajn s 8 metrovou lištou, že jo, nebo něco takového. To prostě je trošku pomalejší. Ale jo, utíká to. Jinak chtěl bych teda do videa pozdravit Tomáše 32HD,
všechny ostatní, co si píšete o pozdraví do videa, protože si to nemůžu v životě zapamatovat. Takže vás tímto všechny dohromady takhle zdravím. Jsem rád, že se na to koukáte, že mi píšete, ať už do komentářů nebo na Instagram, když vás něco zajímá. Já se vždycky snažím odpovědět co nejrychleji samozřejmě, co to jde. Většinou se mi to daří, řekl bych, docela dobře. A jinak já teda pod sezačkou vůbec nepoužívám nožní plyn. Já si to řídím tím joystickem. Je to takový citlivější a necuká to dopředu dozadu. Nepovoskakuje to, což ta šestka občas docela dělá. Že ten plyn je takový, jako ne, když se na něj šlápne, tak ten traktor poskočí trošku, cukne dozadu, pak dopředu. Takže samozřejmě na silnici jezdím na rohu, ale na poli si to řídím tím joystickem. Co jsi mi odepsal? A jak je to teda druhý den asi ze čtyř? Mělo by to být, že bychom to měli za 4 dny posekat. Pak tam hlásí na čtvrtek nějaký deště, takže uvidíme, jak to vyjde. Jestli se nám to povede dodělat, anebo jestli se přestane a pak se to ještě doseká, se uvidí. Jak teďko všechno vozíme na jávu, na bioplinku. A máme plno. A až se jáma naplní, tak se to bude vozit na polní skládku, uděláme zase polní skládku, ze který se to pak bude navážet v zimě na bioplinku, jako jsem to navážel předtím. A je to tak, no. Tam už teda přijel Peťan s 933, to taky zdravím. A konečně má to taky video z těch žit. Slibovali jsme si to už jakou dobu. Takže jsme se konečně dočkali. Já jsem se na to těšil taky, protože říkám, je to poprvé, co jezdím pod řezačkou. Takže to je další nová zkušenost pro mě. Jinak tady s těma kolema, co se potom bude dělat? Bude se to mulčovat. Máme 7-metrový mulčováč. Taženej. A skáče. A potom se sem naveze ten separát, co se separuje, co se vysouší ten digestát z bioplinky. A pak se to bude podrývat celý, nebo hloubkově kypři, to se ještě uvidí, čím to budeme dělat. Jakým strojem. A jo, a tam, kam se nenaveze separát, tak tam se to normálně vyveze digestát, bioplinky, tekutej a pak se to celý zadělá a bude to připravený pod řepky. No. Jinak někdo se mě tam ptal do komentářů pod posledním videem, co budu točit možně. Já sám nevím, co budu dělat všechno. Ale tak měli bychom podmítat. Možná jsem tam nějaký odvoz od kombajnu. Se ještě uvidí. Tady jsou koleje od FKU, když jsem vyvážel ten digestát. Takže je to hopskok. Ale si tam cvaknu ten tempomat a si jenom hlídám vzdálenost od řezačky, abych nejel moc blízko nebo moc daleko. Případně když vidím, že prostě řezačka jakoby zpomaluje, tak samozřejmě uberu taky.
Není na tom nic moc složitýho. Takže tak. Jinak samozřejmě hodil jsem zase nějaký záběry. Včera jsem tady chvilku lítal dronem, když se dělali ještě v souvratě. Jsem si stihnul zalítat jinak tím, že odvážím, tak těch záběrů nebude asi tolik, ale něco samozřejmě nastřádám do toho videa. Něco se najde. Jak tady u té šestky je super, že má ty širokouhlý zrcátka. Je ty spodní, takže já krásně vidím ve spodu lištu a nahoře válník. To je opravdu super, že se člověk vidí jak nahoru, tak dolů. Můžu si tu vzdálenost hýdat buď to takhle, že koukám jenom do toho zrcátka. Jinak je to tady strašně děravý. Od těch myší taky hlavně. Tady je těch hrabošů dost v tom žitu. Tady to je asi jedno z těch nejhorších polí takhle. Neviděl jsem, že jako Tomáš ten taky vyjeli do Senáží. Tam taky určitě se podívej, taky tam je nějaký video od něj z odvozu. Zase to je co úplně jinýho. Tak možná vám sem nakonec ještě přihodím nějaký fotky, jenom čistě fotky, protože se tady bude sledovat kamarád fotograf. Sleduj na Facebooku Dunis 13 fotografy. Ten mi psal, že se tady asi zastaví, takže nějaký fotky hezký vám se hodím na konec videa. Jestli se tam teda zastaví, jestli to stihne. Je tady docela dost zajíců. Na to, jak všichni říkají, že zajíci vyhynou brzo, že prostě jich není tolik a že se jich strašně moc jednak třeba poseče taky při těch sečích. A že srazují auta, to taky je docela dost, i mladých. Tady dost prcků, takže... Ale taky asi jak ne, no. Tady v tom žitě mají dobrý úkryt. To samý bohužel i ty hraboši tady mají dobrý úkryt. Že jen tak nějaký dravec v tom žitě neuvidí. Ale tak, no. Takže jak to vypadá, že budeme potom podrývat nebo podmítat, jak budu vybíhat ven, bude asi trošku masakr. No. Jak tady to před náma, to je dálnice na Karlových Varů na Prahu. Tam tady to pole, kde právě bylo ten spolní sklad té kukuřičné siláže, kterou jsme naváželi. Teď byl takhle tamhle vzadu toho větrolamu. Ani nevím, kde bude sklad teďko, kam se bude navážet to žito. To se ještě uvidí, asi. Jak to má vedoucí vymyšlený. Čepičku za chvíli. A nevím, co víc by vám tady mohl asi ukázat v kabině, nic. Ovládání toho traktoru už tak nějak bylo vždycky vysvětlené, když jsem s ním jezdil. Pokaždý sám tam k tomu něco řekl. Snažil jsem se vždycky popsat to, co tam s tím dělám. Tak ne, tam nebylo. Teď si to přeskáčeme, to je ta 93.
se teďko najde podřezačku a... Ono to trvá trošičku díl, ten poberá, nevím, 1,5 toho tý jízdy takhle. Ani vůbec nevím, kolik pobírá takhle. A vím, že mě to vychází zhruba na tu jednu, no. Někdy o trošku víc, někdy míň. A taky záleží jak jde, někde je to ten porost takový řidčí, jak to vyžrali ty hraboši. Někde je to, že to nižší trošku, někde vyšší, takže je to různý, no. A i tady to bude drncat. Hop. Koleje. No, svačinka. Koleje od toho fekálu. Jak se tady otáčel, bohužel ono bylo trošku mokřejš. Když se to sem naváželo, takže je to vidět na tom poli. Tam je to děravý víc. Standardně nejhorší je tady ten kolejak na souradě, protože tím výjížděl ven. Ten je takový jako hodně bídnej. Hop. A ještě válník. Seberu svačinu. Mažem na jámu. Dlouho natáčíme. Aha. Tady nikde nikdo. Lukašek dlouho. 17 minut, tak to je akorát na jámu a zpátky. To je dobrý. Nějak vychází nám to krásně. Opravdu stíháme. Jeden je vždycky na poli pod řezačkou, druhý přijíždí akorát na pole a jeden odjíždí s fůrou, no. A jezdíme na krátkou vzdálenost, takže se to dá. Včera jsme chvíli jezdili i ve dvou. A tam byl minimální, prostě, že jsme se míjeli vždycky u výjezdu z pole, no. Že já jsem výjížděl s plnou a kolega Ká přijížděl s prázdným válníkem, takže... Jsem se lehl, že ta autoškola pojede před náma. A jo, každý nějak začínal. A tady tu cestu už znáte. Klasicky na bioplinku z Pavlova. Bioplince tam nevýždíme vůbec do jámy, aby se tam netáhl náhodou nějaký bordel. A je to i jednodušší a rychlejší, takže to vysypeme před jámou. A pan vedoucí s Caterpillarem, ten se tam nahrne nahoru. Jak šlape 8R-ko. Je dotížený, vepředu má velký závaží a vzadu máme dusací válce. Takže na jámě je takhle ten
kolovej nakladáč, ten Caterpillar a to 8R. Na kukuřice pak většinou šlape ještě 8530 s druhýma kusacíma válcema. A teď to vychází takhle, že se to dá. Tak... Hop. Teď jsme si to vysypali tu díru mezi těma vratama, takže tam není teďko. Náš retarder je mimo provoz. Sumerko. Hop. No, tady se vždycky takhle jenom otočím. Počkáme, až vyjede ven nakladáč, aby jsme ho tam nezasypali vevnitř. To bych asi moc pochválený nebyl. Jo, na tom nakladáči teda, to jsem ještě neřekl, tak tam jsou ty kolonní šípové pneumatiky. Normálně s traktorovým vzorkem. Aby měl lepší záběr na té jámě. A zvedneme si čelo třetím okruhem, druhým okruhem si zvedneme korbu, korbu dávám do plovoučky, ta spadne sama a jenom si tím třetím okruhem zavřu to zadní čelo. A teď jenom pomalinku vyjedu, počkám, až to klesne dolů. On mi vyloží, no. Takže ta vykládka opravdu je rychlá, protože vlastně nezajízíme, necelujeme do jámy. Jenom čistě takhle zajet zvedlení, sklopit. A letě zpátky na kole. Takže já myslím, že by to tady pro to video mohlo být všechno. Pokud se vám to líbilo. Budu dát za každý ohlasy. Když dáte vědět, jestli se vám to líbilo nebo ne. Teď vám se hodím ještě nějaký záběry, po případě ty fotky od Dunis 13 fotografii a uvidíme se u dalšího videa. Takže díky za sledování, mějte se hezky. Čau.